Ahoj všichni, vítejte na mém kanále, jako vždycky. Je tu nový video, tentokrát na téma, co budu vybarvovat, nebo jaký knížky jsem si vybral pro měsíc srpen, který budu vybarvovat, vymalovávat a podobně. Takže chtěl jsem to video udělat už minulý měsíc, ale jak jsem se na to zapomněl, takže jsem udělal už jenom video hotových obrázků. Tentokrát teda jsem si poctivě vybral znova 24 knížek, 24 omalovánek a ty vám teda postupně ukážu a potom vlastně ke konci měsíce, to znamená srpen 2022, vám z nich ukážu hotové obrázky. Takže samozřejmě mám tu pár knížek, které se dá se říct pořád opakují dokola, protože si myslím, že na co začínat dělat nějakou další mandalu, když mám tady tuhle tu a ta mi vyhovuje. Takže určitě počítám zase s tím, že budu mít tak 8-9 obrázků tady v téhle knize. Salisbury 300 mandal, řeknu to česky. Potom je tu knížka, která je teda nová, protože nová u mě, ale a taky nová pro tento měsíc. A to je Chibi Girls, 4 knihy v jedný, předstínovaný knížky. Ano, řekl jsem si, že půjdu do Chibi Girls, protože jsou vlastně jednoduchý, cute a hlavně protože tady v téhle knížce od Jade Summer jsou dost dobře předstínovaný, takže si myslím, že to s těma markerama dost vynikne, takže proto jsem zvolil tuhlentu a myslím si, že jsem udělal dobře, že to nebyl špatný kup, špatný nápad. Takže Chibi Girls 4 v jednom, to znamená, tady to jsou asi Chibi Fairies, tohle jsou normální Chibis, Horror Chibis a Vánoční Chibis. Ale já začínám první stránkou, takže to budou tady tyhle ty nějaká Chibi víla. Další knížka, který jsem si myslel, že to ne, to není můj styl, do toho nejdu. Není to až tak hororový, až tak strašidelný, ale tahle ta je tak výborně udělaná, tak úžasně ilustrovaná. Já když vidím hotové obrázky, tak prostě jsem si řekl, jo, jdu do toho. Mimochodem vyšla i Spooky Boy, ne od Kokova, jo, ale přímo od ilustrátorky. A to vám ukážu v nákupovém hallu, protože ta omalovánka je teprve na cestě. Takže Spooky Girl, Kokova, jo. Potom budu dělat další grayscaleovou omalovánku od Damita Victoria, což je moje oblíbené nakladatelství. Zase tady váhám, nevím prostě, jestli je to ilustrátorka, ale nakladatelství určitě, a to jsou Baby Animals, malý zvířátka, znamená koťátka, štěňátka a tak dál. Všechno možný, je to grayscaleový, velký, easy, ale snad to zase vynikne, když to budu dělat těma markerama. Další, co to mám, je Chibi Girls, protože tenhle ten měsíc budu hodně dělat Chibis. A tohle to jsou teda Mermaids od Alexandra Francis. Ta knížka už dávno, dávno vyšla a já jsem si říkal, ne, to nebudu, není to můj styl, je to spíš takový hodně dívčí. Ale zase, hotové obrázky z téhle knížky jsou tak nádherný, když vidím opravdu, co se s tím dá krásně dělat, co se týče barev, už jenom tohle, jak je nádherně udělaný, tak jsem si řekl, jo, zkusím to. Takže to je první od Alexandry. Tady je druhá kniha od Alexandra Francis, která vlastně vyšla dřív než ty Morské pany. To je Chibis na venkově. A to je taky prostě strašně cute knížka. Úžasný ilustrace. Teda dost velký na celou stránku, ale těma novýma markerama z Decotime si myslím, že to bude dobrý. Potom jsem si tady vybral taky něco, co mám nový.
je tohle to A Brown Paper Mouse, to je nějaká myší kniha, takže taky si myslím, že to bude taková rychlovka, cute. Další věc jsou znova mořské pany, Stained Glass, vybarvování podle čísel od Sun Life Drawing. Takže to taky zkusím, určitě se vyřádím v barvách. Moje oblíbená Color Questopia a Chibi Girls. Takže to je zase vybarvování podle čísel. To by nemělo být vůbec těžký. Teď to, co jsem teda už dělal, nebo dělám každý měsíc, tak v tom pokračuju. Color Questopia Stained Glass, kde jsou většinou květiny. Takže to. Další, kterou jsem si řekl, že budu v ní dál pokračovat, protože na co začínat novou. A tahle tam mě teda dost baví, takže cestovní mozaika, vybarvování podle čísel. Dál budu znova pokračovat v letních omalovánkách, takže 50 Summer Miniatures od Camily. Jestli se to dá tak říct, že se česky může jmenovat Camila. Další Color Questopia, vybarvování podle čísel, květiny a zahrady. To jsem neměnil, stejně jako toto jsem neměnil, zvířecí mozaika. Samozřejmě knížka, o který si myslím, že bude první dokončená, tak to je tahle ta Mandala Shade Circulism Art Books Color by Number. Zkusím další obrázek do tady téhle knihy Happy Summer od Zen Master. Určitě další léto, protože léto je v plném proudu, prostě stále pokračuje. Já se tady nestíhám utírat, jak se potím. Další Anželková Camellia 50 letních mandal. Moje oblíbená kniha, teda taky si myslím, že jednou bude dokončená, no jednou, možná letos. Flowers, Stained Glass, Color by Number, Kira Šašnýva. Dál chci pokračovat tady v těch Flower Mandalas, květinové mandaly od Martin Noble. No, Stained Glass, Sachin Sachdeva, v tom taky budu pokračovat, v tom jsem už pracoval minulý měsíc. To samý tady toto, grayscaleový zvířátka. Po těch lenochodech mě čeká tohlento. No, asi je to pes. Ale jestli pes má takovýhle hlodáky, vidíme. Pár portrétových bych si znova zkusil tady od Aleny Lazarovy, která má krásné ilustrace tady v tom, takže určitě se něco najde. A poslední slibovaná je tady ta Jumbo Fashion. A to taky si myslím, že protože to jsou malé obrázky, že jich udělám docela dost, takže uvidíme. No a to je všechno, takže jste vlastně viděli, s čím já bych mohl tak pracovat celý ten měsíc a uvidíme, jestli se mi to podaří, jestli každou knihu otevřu a opravdu minimálně jeden obrázek udělám a kolikrát se mi povede tu knihu otevřít vícekrát, abych zanechal víc svý stopy, víc krásných barevných kompozic, prostě uvidíme. Tak jo, mějte se krásně, vybarvujte, malujte, užívejte si léto, teda já šílím, jaký je vedro. No a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.